Takže ahojte, tohle je nejhorší video a je to takzvaný domácí úkol, který přesně nesnášíme tady s paní Aničkou, že jo, Ani? Jo. A přesně ten DU nesnášíme. A já k tomu jdu pustit písničku. Zastavit. Stůj. Tak, teď tady máme ten domácí úkol. Jdeme dopisovat. Takže Ani, jaké odbít úkol? Co je za odbít úkol? Já tam dám děkuji, Ježiši. Jo, je to měkké. Co? Já taky ne. Musí ne. Tak ahoj, to bude ještě třeba na hodinu, jo?